Každý z nás si pamatuje ikonický moment z Harryho Pottera, kdy Harry konečně porazil Lorda Voldemorta. Co se ale dělo s postavami dál? Opravdu se stala Hermiona ministryní kouzel? Začal Neville učit v Bradavicích? Jakou pověst měl Snape po válce? A báli se lidé pořád vyslovit Voldemortovo jméno? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Harry Potter. Po konci války se Harry nevrátil do Bradavic dostudovat 7. ročník, ale občas se tam přece jenom podíval, když vyučoval jako host některé hodiny obrany proti černé magii. I když tento předmět stejně jako ostatní nedostudoval, tak Kingsley Pastorek učinil výjimku a Harry se mohl s Ronem stát bystrozorem i bez dostudovaného 7. ročníku a zkoušek ovce. Mám na mysli samozřejmě ohavně vyčerpávající celočarodějné examiny. Postupně se vypracoval a stal se vedoucím odboru bystrozorů. Vzal si Ginny a měl s ním 3 děti. Jamese Siriuse, Albuse Severuse a Lily Lenku. V roce 2014 se s celou Brumbálovou armádou podíval na 427. mistrovství světa ve Famfrpálu, kde byli ve VIP sekci. Samozřejmě také plnil roli kmotra Teddyho Lupina, což byla věc, o kterou byl on sám ochuzen, protože Sirius byl 12 let zavřený v Azkabanu. Nevím, jestli o tom víš, Harry, když ses narodil. Rodiče chtěli, abych ti šel za kmotra. Já vím. Ginny Weasleyová. Vztah Ginny a Harryho se po válce znovu obnovil a nakonec se vzali a měli spolu 3 děti. Mezitím se Ginny stala hráčkou fanfrpálového týmu Holiheckých harpí, kde byla střelcem, ale kvůli dětem tuto pozici později opustila. Fanfrpálu se však nevzdala úplně, protože se stala zpravodajkou pro denní Věštec a psala o fanfrpálu. V rámci této práce a díky tomu, že byla v Brumbálově armádě, se také podívala na mistrovství světa ve fanfrpálu, kde její zpravodajskou práci neustále kritizovala Rita Holoubková. Poté, co měla Rita ještě narážky na Harryho, se rozneslo, že je prý nevysvětlitelně nemocná. Ginny tak určitě nezůstala ve stínu svého slavného manžela, ale stala se sama slavnou. Ron Weasley. Stejně jako Harry se do Bradavic už nevrátil a stal se bystrozorem. Po 2 letech však této práce nechal a šel pomáhat Georgeovi do kratochvilných kouzelnických kejklí. Toto rozhodnutí ale náležitě zkritizovala Rita Holoubková. Ron si samozřejmě vzal Hermionu, ale později poznamenal, že byli celkem mladí, když se brali a on se po svatbě opil a z noci si tak téměř nic nepamatuje. Měli spolu 2 děti, a to dceru Rose a syna Huga. Ron se také stal kmotrem Harryho nejstaršího syna Jamese. V roce 2014 se podíval na mistrovství světa ve Famfrpálu a o 3 roky později získal mudlovský řidičský průkaz. Přiznal se ale, že použil matoucí kouzlo, protože zapomněl pořádně použít zpětné zrcátko. Také se spolu s Harrym a Hermionou dostal na čokoládové žabky a stejně jako Brumbál to považoval za svůj největší úspěch. Já bych zase za úspěch považoval, kdybyste všichni klikli na tlačítko like a podpořili tím tohle video. Hlavně jsou ty karty. V každém balíčku je někdo slavný. Já už jich mám asi 500. Hermiona Grangerová. Hermiona se po válce na rozdíl od Rona a Harryho vydala do Bradavic dostudovat 7. ročník. Také se samozřejmě dostala do Austrálie, kde vrátila svým rodičům paměť. Vzala si Rona a měla s ním 2 děti. Také se stala kmotrou nejstaršího syna Harryho a Ginny. Později začala pracovat na ministerstvu, kde nejprve pracovala v odboru pro dohled nad kouzelnými tvory. Tam dále rozvíjela spožus, ale nezůstávala už jen u domácích skřítků. Poté vedla odbor pro uplatňování kouzelnických zákonů i přesto, že něco takového před tehdejším ministrem Rufusem Brouskem popřela. Hermiona se ale nevěnovala jenom práci na ministerstvu kouzel, ale přeložila také bajky Barda Beedleyho, které byly původně napsány v runách. Ke každé bajce byly samozřejmě připsány i přeloženy Brumbálovy poznámky. Traduje se, že jedna z nich byla, abyste dole klikli na tlačítko odebírat a na zvoneček vedle něj, aby vám neuniklo žádné další video. V roce 2014 se podívala na mistrovství světa ve Famfrpálu, kde musela kvůli Ritě šťouchnout do Rona, protože se zadíval do jedné víly, která patřila k bulharskému týmu. Později pak nahradila Kingsleyho Pastorka na jeho pozici a stala se tak ministryní kouzel. A ještě nevymysleli kouzlo, který by naše Hermiona nesvedla. Neville Longbottom a Hannah Abbottová. Neville se stejně jako Harry a Ron stal bystrozorem, ale později této práce nechal, protože byl jmenován učitelem bylinkářství ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Svým studentům občas ukázal mince z Brumbálovy armády, kterou jeho studenti obdivovali. Určitě vás zajímá, koho si Neville vzal. Oženil se s Hannah Abbottovou, jeho bývalou spolužačkou a členkou Brumbálovy armády. S tou bydleli, teda pochopitelně kromě školního roku, v děravém kotli, kde se Hannah stala hostinskou. Podle Rity Holoubkové byl Neville kmotrem druhého syna Harryho a Ginny Albuse Severuse Pottera.
V roce 2014 se podíval do VIP sekce na finál 427. ročníku mistrovství světa ve Famfrpálu. Jestli tě zajímají bylinky, měl by začít s úvodem do bylinkářství. Jeden kouzelník má antigravitační stromy. Lenka Láskorádová. Lenka se po škole rozhodla vydat zkoumat kouzelnické stvoření. Spoustu nových objevila a popsala, ale poté, co neobjevila žádného muchlorohého chroptala, došla k závěru, že ne všichni živočichové, o kterých v dětství slýchávala, existují. Jejím manželem se stal vnuk slavného mloka Skamandra, autora knihy Zázračná zvířata a kde je najít, Rolf Skamandr. Rita Holoubková si neodpustila rýpnutí do jejich svatebních šatů, které byly duhové a měly flitry. Dokonce tyto šaty vyhrály v Ritině anketě nejohavnější oblek roku. Není ale těžké si domyslet, kdo asi čte a hlasuje v článcích této reportérky Denního Vešce. Se svým manželem měla Lenka dvě děti, Lorkana a Lisandra. V roce 2014 také s Rolfem navštívila mistrovství světa ve Famfrpálu se zbytkem Brumbálovy armády a tentokrát na sobě měla šaty s vlajkami všech 16 států, které se kvalifikovaly. Albus Brumbál. O Brumbálovi toho po ději knih a filmů moc nevíme, ale rozhodl jsem se uvést na pravou míru jednu informaci. Ve filmu totiž Harry Bezovou hůlku zlomil a zahodil. Kanonická je však informace z knihy, kde Harry použil Bezovou hůlku na opravení své vlastní a Bezovou pak vrátil k jejímu majiteli, k Brumbálovi do hrobky. Ta měla zůstat do Harryho smrti, po které by už nikdy neměla svého majitele. Za zmínku také stojí, že Brumbálův obraz byl po jeho smrti v pracovně ředitele v Bradavicích. Severus, prosím. Avada Kedavra. Phoenix Fox. Určitě vás také zajímá, co se stalo s Brumbálovým věrným Fénixem. Po smrti jeho pána jsme mohli slyšet jeho žalospěv a pak jsme viděli, jak odlétá pryč. Fox se stal znovu divokým Fénixem. Do Azkabanu jít nehodlám. Rubeus Hagrid. Hagrid stále pracoval v Bradavicích v roce 2017. V té době mu bylo už 89 let. Nikdy si však Madame Maxime nevzal a zůstal tak svobodný. Když byl syn Harryho a Ginny Albus ve svém prvním ročníku, tak ho pozval k sobě na čaj stejně jako kdysi Harryho. Těžko ale říct, jestli někdy zlepšil své kuchařské dovednosti. Jednou dostal za úkol, aby podobně jako Harryho navštívil jednoho mladého kouzelníka, který se narodil mudlům a předal mu dopis a jeho rodičům řekl o existenci magie a školy čar a kouzel v Bradavicích. Jsi čaroděj, Harry. Cože jsem? Čaroděj. Ještě než se podíváme na postavu, která sehrála roli dvojího agenta, tak můžete do komentáře napsat myslánka a pokud bude hodně komentářů, tak vydám pokračování, ve kterém se mohli objevit například Malfoyovi nebo Weasleyovi. Severus Snape. Snapeův obraz se automaticky nedal do ředitelské kanceláře, protože svou pozici opustil před bitvou o Bradavice. První věc, o které se po válce Harry postaral, bylo, aby každý věděl, na jaké straně Severus stál a také zařídil, aby byl jeho obraz do ředitelny dán. Je také pravděpodobné, že měl po konci bitvy a války důstojný pohřeb. Rita Holoubková si samozřejmě neodpustila napsání knihy, ve které se, jak už to u ní bývá, o Snapeovi pravděpodobně lichotivě nevyjadřovala. Syn Harryho a Ginny Albus Severus Potter jako jediný z jejich dětí zdědil Liliiny oči. Po takové době... Navždy. Tom Riddle, neboli Lord Voldemort. Možná si říkáte, co se vlastně stalo s Voldemortem. Zde zase necháme stranou děj z filmu, kde se rozpadl na tisíce kousků. Po finálním duelu s Harrym, kde se na ní odrazila kletba Avada Kedavra, zemřel a jeho tělo bylo odneseno pryč z Velké síně. Kousek jeho duše jsme mohli vidět v takzvaném limbu, což by se dalo do češtiny přeložit jako předpeklí. Pane profesore, co to je? Něco, čemu už nikdo nepomůže. To stvoření, které tam leželo, byla část Voldemortovy duše, která neměla možnost se odtud dostat. Normálně by si kouzelník mohl vybrat, jestli chce jít dál nebo se stát duchem, ale protože byla Voldemortova duše rozpolcena mimořádným způsobem, tak zde musel zůstat na pořád. Toma Riddla, toužícího po nesmrtelnosti, tak nakonec potkal osud mnohem horší než smrt. Kouzelníci už se také dál nebáli vyslovit jeho jméno. Lord Voldemort.